Čauko, já vás vítám u tohoto videa a dneska jsme tu ze hry Cities in Motion 2. Je to už nějaký čtvrtý díl, řekl bych. A jak vidíte, už je to dost nepřehledný, už je to docela zmatek. Jsem to stopl. A ano, za kamerou jsem přidělal novou linku. Je to taková okružní linka, já se tady zkusím aj takhle nějak pokusit nahmatat. Vidíte ta, která svítí, kdyby vede tady, tady takhle nějak to jede takhle a tady takhle okružně prostě. A stejně tak, jako jsem se vás v druhém dílu pokoušel připravit na ten šok, kolik vyděláváme peněz vlastně, tak vás se pokusím připravit i teď. Podívejte se na to, 22 tisíc, prostě je to strašná pálka a jenom to, a fakt jako už to rozjelo, jak vidíte, autobusy z předešlých 1 až 2 tisíc tam vydělávají skoro 6, trolejbusy 7 a šel nebo tramvaje 6, a revizoři teda 4 necelý, takže už je to fakt slušný. Takže je to fakt solidní pálka, jak vidíte už. Už prostě vyděláváme nějaký ty love. A v dnešním díle, jak můžete poznat asi z názvu videa, se podíváme na lodě. Já to asi úplně původně, nebo nevím, no asi to nebudu ukládat, protože lodě moc nepoužívám a vím, že mi to tahle linka, kterou chci, bude prodělávat. Ale dělám to jenom kvůli tomu, abych to tak jako ukázal. Takže, tak no. Ještě se pojďme, co mám tady bliká. Dobře, nějaký David. Po dobrých skutcích, říkal jsem, budu pamatovat, Tak nevím, OK, jsme tak splnili, máme 2000, proč ne, not bad, OK. A jdeme se pojďat na lodě. Dáme si stavbu zařízení. Omnibusy. Dáme si tady, kdyby depo. No, třeba někam sem. Se podívám. Tak, tady takhle to jde postavit, takže to dáme sem. Tak, a dáme si zastávky. Neboli mola nějaký, jakýsi. Autobus, bus na povrchu, to jsem přesně čekal. Tak, a dáme to teda sem takhle to molo. A zkusím trochu naklonit. Tak. No, dobře, takhle. Pak dáme na tenhle ostrov molo. Až jak to vypadá. No, třeba někam sem. Takhle. Na tenhle ostrov. Tak a tady tenhle ten. Na ten už kaškruž byla moc velká zajíždka. Základní princip u lodí je to, že oni jezdí v přímkách. Takhle prostě tak, takže jezdí tak. Tak, tak, tak. A co teď? Teď už přece by musel dělat dvě přímky, nebo a tady. Prostě nebo on by musel oblouček, protože tady takhle přímka nejde. Kvůli tomu tady slouží tyhle ty body, které jsou zdarma. Ten si položím sem a ta loď pak půjde na ten bod a vlastně sem na tu zastávku. Vám to ukážu netka rovnou v praxi. Dáme si novou linku, zastávky a depo, tak. A jak vidíte, je to v přímkách. Takhle. A jelikož teďka z předchozí zastávky se sem neleze nějak dostat. Takže já to musím dát takhle ten pomocný bod a takhle semka. To je základní princip asi tak u lodí. A chci, takhle zpívám na depo a chci koupit jednu nějakou loď. Už teďka vím, že tahle linka bude prodělávat, takže toho v celku jedno. Tak. A jeď, ještě tomu nastavíme trochu jízdní řád jinak, protože tady tohle je fakt nevýdělečný. Vidíte, tady všude 0, 0, 0, takže jo, mrzí mě to, ale bohužel to tak je. Takže dáme takhle, to je v celku jedno. Pět, no, víkend dáme tak třeba 5, 6, ok, 7, 20, se to neuloženo, už uloženo, tak, jak vidíte, tahle linka nám bohužel prodělávám, takže kvůli tomu asi úplně nechci pak jako nějak nechávat, asi ho zbourám. Pojďme se tady na další quest, oh, dobře. Jsem následovník mechanika a požadu, abyste zprovoznili linky veřejné dopravy do naší garáží. Mechanikové, jsou všechny dopravy asi rovně, je všechny. Co? Počkej, co? To si musím ještě jednou přečíst klidu. Dům zbyty, a to je jako který? To je kde ten dům zbyty? Kaž? Tady. Postav jednu linku autobus. Tramvaj, trolejbus a metro. Metro, to si vzpomátl, tak to tě asi teda úplně nebudu splňovat. A jaká je odměna? Žádná. Jen toto nechci, protože metro to úplně... Metro ne. No, linka prodělává, bohužel.
A ty autobusy, já už jsem do nich nakupoval před videem nějaký ty vozy. A furt to nějak, on to má, už se to poruchává. No a ty největší a prostě nejdražší. Tak to je fakt super, no tak. Já je prodám teda. Okej, no, tak ty už nebudu kupovat, protože ty nic nevydrží, prostě nic. Jsou úplně na nic. Kde ještě nějaký tady, no jasně. Všechny třicítkovi jsou prostě špatně na tom. Tak to mě, to je špatný. Já nakoupím ještě nějaký další. Tramvaj. Autobus, já chci autobus, depo. Tady. Ne, toto chci. Já nakoupím ještě nějaký. Prostě, já vede, tady ten nejdražší je prostě největší náklad na údržbu všechno. A prostě hned se rozbije takhle. Tak to je mě štve. Aspoň jak to tady vypadá. Tady jsou ještě tady 14, no. To je zase, no zase ten třicítkový, jasně, no ukáž kde je. No, tak já ho taky prodám, no. To nemá cenu, to by mi za chvíli začalo hlásit. Tady už jsou ty nový, a jinak to vypadá v pohodě. Tak prostě až, jo ještě tady tenhle. A to je ten úplně zase kdyby ten, no. Ten nejmenší. Takže tak. No a máme to nějak zase zredukovat, já se ještě podívám, jak to vypadá s tramvajema, jakým jsou stavu. Jo, tak ty jsou úplně perfektní, tak to nemám co řešit. A trolejbusy. Ukáž. Taky docela relativně dost sluštým stavu, takže já myslím, že dobrý. Jo, tak to je super. Co lodě, furt prodělávají, no jasně, a furt čím dál tím víc, protože tady prostě nikdo není a to jsou třicítky, jsou obrovské kapacity. Ale chtěl jsem, abyste prostě viděli, že základní princip tohohle je, že vlastně musíte dávat tady ty body takhle, jsou zdarma, aby ty lodě mohly jezdit po přímkách vlastně. Chápete? To by bylo pro dnešní video všechno takový kratší, já bych mám pocitě, hele další quest, tak ještě ne. Kaš, jsem Heidi z tvého PR oddělení, to nevím co je. Ahoj, hele, nechci ti říkat, jak máš dělat svou práci, ale co kdyby si trochu zpříjemnil život tím, že vylepšíme pověst. Aha, super, a jak to mám jako dělat, jak to mám udělat, mi řekni. To přijmu, protože já se snažím prostě vylepšovat pověst, ale řekni mi, jak to mám nějak jako udělat. No, každé pověst, pokazat celou jízdenek s kvalitou služeb. Jo, Furt to klesá, no, super, furt to klesá. No, to nevypadá úplně dobře, oblíbeno společnosti, ale no klesá, ježiš, studenti, proč studenti, teď, ty vole, studentům jde asi hlavně o to, aby byly levné lístky, ne, nebo, ale lístky jsou úplně v pohodě, ty kráso, to co jim jde zase, jo, ne, zkusím trochu nějak, že se pohrát s těma řádama, aby ty linky nejezdily, tak přeplněný ty busy, vlastně všechny autobusy jsou furt plný, že jo. Takže s ním si pohraju, ať to mají taky trochu příjemnější. Pro dnešní toto bude už opravdu všechno do dalšího dílu, tady tohle zruším, načtu si zase starý save a příštím díle se podíváme na metro. Já vám děkuji za to, že jste se dodívali až sem a in this there.